Toto video je zaměřené na vodu a na násilí. Proč je vlastně voda tak strašně důležitá? Nejenom, že tvoří ze 70% lidské tělo, ale používáme ji ke všemu, úplně ke všemu. To znamená nejenom v zemědělství, kde vlastně pěstujeme různé druhy obilnin a tak dále, ale i pro chov právě skotu, sprchujeme se jí, používáme ji v jaderných elektrárnách a v dalších elektrárnách. A třeba tamhle je taková zajímavost, že když se podíváme na to víno, tak třeba 0,75 litrů vína, ať už bílého nebo červeného, tak na něj je využito až 150 litrů běžné vody pitné. Tak, tady je nějaká základní osnova, proč je vlastně voda důležitá, pak tam budou nějaké mapy, oblasti, statistiky, pak tam budou konflikty a násilí a jak by se tato situace dala aspoň trochu vyřešit. Tak, nejdřív ze začátku nějaká data, to znamená, to první číslo ukazuje právě na úmrtí a choroby spojené právě s vodou, kdy lidé nemají dostatek vody, anebo právě ta voda je třeba zkažená. Další část, těch 600 milionů lidí, tak ty nemají vůbec žádný přístup vlastně k pitné vodě, musí chodit opravdu daleko, někde buď to nějaké artérské studně, nebo právě nějaká humanitární pomoc a tak dále. Tak, napravo je vidět právě, že třeba, že se v rozvojových zemích nepoužívají právě čističky z různých továren, to znamená, že přímo do vody teče velké množství odpadu. A třeba, že od roku 1900 zaniklo spoustu vodních ploch, tady je třeba vidět mokřadu. Tak. Tady je vlastně ukázka nějakého toho základního znečištění pitné vody, nebo i normální vody, to je vlastně potom taky jeden z důležitých jevů. To znamená, nalevo třeba vidíte nějaký výjev právě z zemí třetího světa, kde vlastně se právě nepoužívají žádné čističky a prostě ten syrite z těch továren jde přímo do řek. Napravo je vidět právě naopak jiný druh znečištění a to je plast, kdy vlastně to je hlavně teda problematika vyspělých států, který vlastně používají obaly na jedno použití, kde vlastně potom to vlastně nechají vyhodit do moře. Problému tohohle z toho je, že plast se tak rychle nerozkládá. Takže ze začátku je problém, že buď to zamoří, trošku to plave pod hladinou, všimnou si toho právě ryby, želvy a tak dále, takže želvy mají dost často právě pytlíky v žaludku a díky tomu se nemůžou najíst, prostě jim to ucpe ten aparát a zemřou. Můžou to právě sníst třeba mořští ptáci, který naopak nezemřou, ale prostě mají zanečený organismus. A to, co se třeba i z těch plastů lehce uvolňuje, tak právě to se dostává i do ryb, což se zpětně dostává samozřejmě i do nás. Takže si vlastně sami ničíme zdraví tím, že používáme tyhle věci. No a ta spodní část to je obrázek z Ameriky, kde vlastně havaroval ropný tanker. Naštěstí se ho podařilo tu ropnou skvrnu právě zastavit, ale máme asi všichni v paměti problém, který měla společnost BP, British Petroleum, který praskl jeden vrt, který potom zamořil právě Mexický záliv, prakticky celý pobřeží Jižní Ameriky, nebo jižní části Spojených států, aby bylo přesnější. Tak, tady vlastně vidíme nějakou mapku, která ukazuje svět, řekněme i tam, kde je trochu sucho, ale hlavně je to teda používání vody, která je přístupná na území těch různých států. To znamená, že právě třeba průmyslové oblasti a tak dále používají daleko více vody. Problém je, že u těch povrchových, když se povrchová voda neobnovuje, tak se potom právě může nebo bude pravděpodobně používat i ty hlubiny, což je ovšem obrovský problém, protože hlubinné vody se doplňují velice pomalu. Protože to naprší dešťová voda a potom třeba přes několik desítek, stovek metrů prostě se ta voda musí prosáknout až právě do těchto podzemních úložišť. Tak, tady je vlastně obrázek, který ukazuje podobné výjevy. Ten první teda ukazuje Aralské jezero, které právě
je rozdělený ten obrázek na dvě poloviny. Jedna, ta, kde je plno vody, je z roku 1989 a ta druhá část je právě z roku 2013 nebo 2014. Tak je vidět, že ten úbytek vody je poměrně masivní. Tak, další obrázek vlastně ukazuje, jak se rozšiřuje sucho. To znamená, je tam vidět rok 1995 až rok 2025. Tak, a tam je právě vidět, že předtím to byl spíš problém jenom právě v té severní části Afriky a podél nějakých obratníků, ale poslední dobou nebo i do budoucna se trochu plánuje, že se tohle všechno bude přesouvat a je tam vidět, že třeba to hodně zasáhne Spojené státy, což je jedna z největších obilnic světa, kde se vlastně pěstuje třeba kukuřice, jo? Takže to bude mít poměrně silné následky. Nebo právě na druhé straně je vidět právě Čína, která právě spoustu té své vody používá právě do těch průmyslových zařízení. Dole ty dva obrázky vlastně ukazují nějaký základní modely. První vlastně ukazuje, kdyby se s vodou nic neměnilo, jinými slovy, kdyby jsme tu spotřebu nechávali a nic s tím nedělali, tak takhle to asi bude vypadat v roce 2040, to znamená je vidět, že opravdu tam, kde bylo dostatek vody, takže najednou je úplně příšerný úbytek, tam je vidět třeba to USA, Evropa, což tady taky v podstatě nejsme zvyklí. A paradoxně na tom třeba budou nejlíp právě ty severní země typu Kanady a Ruska, Norska a tak dále, kde té vody bude pořád dostatek. A naopak třeba v tom Rusku ještě může být daleko víc, protože tam můžou rozstávat ty permafrosty, což jsou věčně zmrzlá půda, která postupně právě se bude uvolňovat, takže nakonec toho můžou i vzniknout docela slušně veliký zemědělské oblasti, takže nakonec se jim může dařit daleko lépe. Tady máme nějaké základní věci nebo obrázky, které nám ukazují právě spotřebu vody. V pravé části vlastně vidíme tabulku, která ukazuje průměrnou spotřebu vody jednoho člověka na jeden den. Je vidět, že paradoxně největší spotřebu mají Spojené státy, Austrálie, Itálie, Japonsko, Mexiko, Španělsko, Francie, Německo a tak dále, což jsou v podstatě ty vyspělé státy. Tam se právě hlavně ta voda používá do průmyslu a na všechno možný. Pak ale zajímavé je, že na konci právě jsou ty státy, které právě nedisponují vůbec tou vodou, ale kde je poměrně i docela dost lidí, jo. Takže můžou to být právě jako Kenia, Ghana, Nigérie, Burkina Faso, Kambodža, Etiopie, Uganda a tak dále. V levé části je naopak vidět obrázek, kde vlastně vypadá průměrná spotřeba na jeden den vlastně u západního člověka, jo. To znamená, vidíte tam, že záchod sežere v podstatě 1/4 vody, což je docela dost, když se ještě představíme, že je to pitná voda, to znamená, že vlastně se vyplýtvá voda, která je vytěžená, která projde různými chemickými věcmi, aby prostě byla zdravotně nezávadná. To samé prostě u pračky oblečení, sprchování a tak dále, jo. Tam by bylo asi takové řešení zrovna u té sprchy a tak dále, že by se člověk právě vysprchoval, pak by celá ta jeho voda vlastně vytekla přes nějaký čerpadlo právě do jiné nádrži a z té nádrži by se potom splachovalo, což by bylo vlastně ideální, že jedna voda by se použila víckrát a ještě by to i mělo ušetřit peníze, protože se právě neplýtvá vodou. Jo. Vidíte, že třeba ještě tam je docela zajímavý údaj, těch 13% je vlastně únik vody. Jo. Tak, dál. Tady je vlastně používání vody z globálního měřítka. Takže je vidět, že těch necelých 70% se využívá na zemědělství, což je celkem logická věc, protože zemědělství právě pěstuje různé ty plodiny, které pak vlastně my konzumujeme. Jo? Ale jakož lidí neustále jejich počet roste, tak bude asi růst i spotřeba vody na tyhle záležitosti. Dále je vidět, že třeba celou čtvrtinu té vody vlastně spotřebovávají obce, takže města, vesnice a tak dále. A ty vlastně používají právě na to splachování, na umývání, na bazénky, na zahrádky, třeba i na ty veřejné koupaliště a tak dále. V levé části je naopak vidět obrázek, ve kterém
vidíme vlastně nárůst od roku 1900 do roku 2010. To je vlastně úplně přímo úměrný s růstem populace ve světě. Jo? To znamená, my jsme se dostali z nějakých třeba 2 miliard právě na těch 7 miliard velice rychle, takže i ta spotřeba bude růst. Právě vidět, že nejvíc to spotřebovává právě zemědělství, pak je, což je modrá oblast, pak červená to je průmysl, zelená to jsou právě obce a fialová to jsou rezervy. Tak. Dostáváme se k válkám, to znamená, války budou asi nedílnou součástí, pokud se nepovede ten problém nějak vyřešit, protože lidi budou prostě migrovat. Tam, kde není voda, tam, kde prostě je voda a potraviny. Že jo? To znamená, je to celkem logický, nikdo prostě nechce zemřít. To PI znamená Pacifický institut, tak ten právě dělal studii, která se zabývala konflikty právě až 5000 let zpátky, takže 3000 let před naším letopočtem. A tam vlastně je to hodně navázaný právě na ty klimatické změny a právě na ten pohyb lidí. Teda jde tam o to, že není jenom, nebyly to konflikty a boje jenom o sladkou vodu, ale i o slanou. I když ta slaná tvořila menší část, ale i když i v té slané vodě jsou tam ryby, jsou tam různé potraviny, které lidi právě taky využívají. Masivní největší část je právě ta sladká, že jo? Protože to je úplně logický, používá se to právě na zemědělství a na další suroviny, což je úplně základní. Tak, konflikty byly jak mezinárodní, tak vnitrostátní. Mezi ty mezinárodní by se teďka dali řešit různé oblasti, kde se staví přehrady, kde vlastně jedna strana vlastně tím, že si postaví přehradu, tak vlastně bude blokovat jinou stranu. Mezi ty vnitrostátní by se dali zařadit Rwanda a Darfur, kde vlastně ten hodní obrázek je právě z bojů z Darfuru, kdežto ten spodní by měl být právě z genocidy ve Rwandě. Tak, ale existují i projekty, které vlastně, nebo dohody mezi různými státy. Tady je právě vidět, že ve 148 státech je 200 sdílených řečišť. Co to vlastně znamená? Když vznikaly státy, tak se mezi nima propojoval, tak jsou vlastně oddělený řekou, takže řeka je přírodní prostě hranice, takže každý ten stát vlastní vlastně jedno nebo půlku řeky, když to tak řeknu na délku. Takže dokážou takhle spolu fungovat a zároveň prostě po sobě nejdou. Tak, tady je takový obrázek, který vlastně shrnuje už něco, co jsem teďka říkal, ale asi nejzajímavější část tady je ta nalevo, jak tam je ten velký černý panáček, která vlastně ukazuje rozdíly mezi Ázií, Amerikou, Afrikou, Evropou a tak dále. Tam je vlastně ukázaný, že ta kapička vlastně představuje spotřebu vody v tom kontinentu a ta černá vlastně ukazuje, kolik těch lidí vlastně tam je celkově. To znamená, že třeba v Asii spotřebovává 36% vody, ale je tam 60% lidí celkově populace. Jo? A takhle to vlastně postupně je vidět. Takže vidět, že třeba Severní Amerika, naopak, že tam jenom 6% lidí, ale využívá čtvrtinu nebo kousek nad čtvrtinou vody celkově. Pak je tam docela zajímavá část právě v té pravé části, kde vlastně jsou ty mapky 3 po sobě a tam to ukazuje právě, jak se mění klima a celkově od roku 1970 do budoucnosti do 2025, jak počítají modely, takže zase ukazuje, že to sucho se právě bude rozšiřovat a naopak na tom budou asi nejlépe ty severní státy. Tak, tady je další takový obrázek infografický, který vlastně ukazuje hotspoty, vlastně místa konfliktů, možná i budoucích právě, mezi jednotlivými státy třeba, kde každý ten hotspot, ke kterému vede právě nějaký ten komentář, znamená výstavbu nějaké velké přehrady. Co vlastně to dělá? Prostě jeden stát zadrží vodu tomu druhému, jednoduše řečeno. To může být jeden problém, druhý problém, že právě začnou vysychat různý třeba mokřady, které jsou podél těch řek, může to mít právě na sebe navázaný různý problémy. A přitom spoustu z těch míst právě jde o to, že lidi si takhle chtějí kompenzovat nedostatek elektrické energie třeba. Jo? Takže tady je zrovna vidět
Tak, teďka jsme se dostali vlastně, když si zadáte do Google jednoduše prostě války, sucho a tak dále, tak vám vyskočí prostě celý seznam, ať už více důvěryhodných nebo méně důvěryhodných zdrojů. Většina teda povídá právě o těch, že ty války právě budou nastávat a tak dále. Samozřejmě jedna věc je, že buď to přijmeme jako, že fakt, že prostě opravdu všechno takhle schne, nebo druhá věc je, že prostě prodávají strach, že jo, protože noviny se prodávají nebo se čtou samozřejmě líp, když tam je právě nějaký takovýhle strašení. Na pravé straně ovšem je vidět zpráva z novinek.cz, samozřejmě není to nejvíc relevantní zdroj ze všech, ale i tady je vlastně ukázaný právě takový ten protiproud, že vlastně tam je expertka, která vlastně to nějak studovala a říkala, že v posledních 50 letech vlastně bylo kvůli vodě právě 1800 sporů a násilných bylo jenom 7, takže jako, že to nevidí zase jako takovou horkou variantu tyhle ty konflikty a války do budoucna. Tak, řešení. Vlastně dá se rozdělit na takový globální a lokální. Globální řešení, no to je celkem jednoduchý, nehnat se za výdělky a neznečišťovat vlastně přírodu, což dělají velké korporace, který se vlastně, třeba Coca-Cola, ta se tím hodně pyšní, že třeba nakoupí si, každý, kdo si koupí láhev, tak třeba z toho nějakou část dává zpátky na obnovu právě vodních zdrojů. Jenomže když si vezmete poměr toho, co vyrobí, pro to, co spotřebuje nebo vytěží a kolik se na toho spotřebuje, tak ten poměr je prostě směšný, jo? Ale prostě hodnotí se tím, jak strašně je eco-friendly a tak dále. Tak. A ta lokální, ta by se vlastně dala hlavně přiřadit jako k člověku nebo k malým skupinám. Jde o to hlavně využívání právě té dešťové vody na splachování a to samé třeba vody ze sprchy, van a tak dále. Jde o to, že v podstatě, když padá dešťová voda, tak třeba ve městech odteče kanalizací do řeky přes čističku odpadních vod, takže i tak se to v podstatě prodlažuje. A zároveň prostě ta voda přišla jakoby vniveč, že jo, protože odteče přes ty narovnané vodní toky. A voda ze sprch vlastně funguje trochu líp ještě pro toho jakoby konzumenta, že vlastně člověk, když se sprchuje nebo je ve vaně a třeba napustí, já nevím, 50-30 litrů vany, tak potom vlastně by se to odčerpalo do nějaký nádrže a z té nádrže by se potom tou samou vodou splachovalo, což by bylo ideální, protože na všechny tyhle naše úkony se používá pitná voda, vyčištěná voda, která by se dala prostě využít právě v případě i potřeb, kdyby byla, jelikož je i šířej trošku sucha tady v České republice, tak se právě tak jezdí ty cisterny a tak dále. Aby se nemuselo právě vrtat dál do těch hlubokých právě rezervoárů. Tak. A tohle jsou vlastně nějaký zdroje, jenom aby bylo vědět, z čeho jsem čerpal. A tím bych se asi rozloučil, to je všechno, tak se mějte.